Was ist, Jacobi? Was soll das? Solange er sich in der Türkei aufhält, beschützt ihn vom Papen. Heute fährt er durch Prag. Er ist auf der Durchreise nach Berlin. Um 21.10 Uhr wird er auf dem Hauptbahnhof sein. Beauftragen Sie Görke damit. Hauptbahnhof Prag. Hauptbahnhof Prag. Schnellzug Nummer 7. Orient Express. Auf Istanbul, Sofia, Beograd, Budapest, Wien, regelmäßige Ankunft und Ankunft von den Wirtschaften in den Ich wiederhole. Schnellzug Nummer 7, Orient Express, auf Istanbul, Sofia, Beograd, Budapest, Wien, regelmäßige Ankunft. Um 21.45 ist zum Rychlík angekommen. Praha, hlavní nádraží. Rychlík číslo 7, Orient Express, Istanbulu, Sofie, Beogradu, Budapestu, Vínu, Praha, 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 Praha
Oberst Horst? Bitte? Oberst Horst von der Abwehr. Wache! Herkommen! Lassen Sie, das ist nichts für Sie. Sicherheitsdienst. Kommen Sie mit. Das interessiert mich nicht, Herr Görke. Sturmbannführer Görke. Sie haben kein Recht. Mein Vorgesetzter ist Admiral Canaris. Mein Vorgesetzter ist SS-Obergruppenführer Heydrich. Geben Sie mir Ihre Waffe und machen Sie keine Dummheiten. Holen Sie die Koffer des Herrn Oberst. Jawohl. Im dritten Abteil. Gehen wir. Völkische Beobachter, Extra-Ausgabe, letzte Nachricht von der Ostfront. Völkische Beobachter, Dankeschön. Völkische Beobachter, Extra-Ausgabe, letzte Nachricht von der Ostfront. Erfüllt eure vaterländische Pflicht, Winterhilfe. Ich erwarte ihn. Herein. In Prag wurde Oberst Horst verhaftet. Der arme Horst. Das ist doch der Gipfel. Niemals hat es Heydrich bisher auch nur gewagt, einen unserer Männer anzutasten. Beruhigen Sie sich und bedienen Sie sich. Gute türkische Ware. Danke. Geschenk von Horst anlässlich unseres letzten Treffens in der Schweiz. Aha. Nun, wie finden Sie sie? Ausgezeichnet. Nur leider wird Ihnen Horst diese Sorte nie mehr mitbringen können, Herr Admiral. Dieser Heydrich. Er hat doch gar kein Recht, die Wehrmacht anzuschwärzen. Beruhigen Sie sich doch, General. Schauen Sie, hätte Heydrich völlige Klarheit darüber, wem die aus Istanbul nach England führenden Spuren gehören, würde er niemals einen Obersten verhaftet haben. Hätte er absolute Sicherheit, würde er Hitler einen fetteren Brocken serviert haben. Nämlich direkt den Admiral. Aber so weit ist er noch nicht. Und so weit wird er auch niemals kommen. Sie fahren nach Prag. Das Schicksal der Abwehr liegt in Ihrer Hand. Horst muss schweigen. Sie bezahlen seine Flucht oder seinen Tod. An sich ist Heydrich ein unglücklicher Mensch. Wo er hinkommt, um Ordnung zu schaffen, wird er gehasst. In Deutschland, in Norwegen, in Holland. Und jetzt auch in Prag. Weil er ein ganz gemeiner Henker ist. Er ist kaum 2 Monate in Böhmen und schon hat er über 1000 Menschen hinrichten lassen. Das ist es eben. In einem besetzten Land einen derartigen Hass hervorzurufen, ist zumindest unvorsichtig. Unvorsichtig und lebensgefährlich für ihn, General. Wake up, fellow! Cover the back! Forward, forward! Pojďte to zkusit sám, ty dudáku! Da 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 da
To jitřuje potvora. Pánové, Fleming na mě nachystal boudu. Gestapáka za Buchem, ale prošil jsem ho. Chceš mě taky odělat, ty vole? Podívej. Dostal zase zabrat. Potřebuje schodit pár kilo a bude z něho správnej chlap. Zajímá se prej o tebe štáb? Kajtnu potřebu pikolu pro plukovní kapelu. Nevemeš to? Jsme jich kluku mohli být malém siroci, čověče. Ten skot se mnou praštil do hlíny, že kdyby byl hrbatý, tak mě narovno. No, dík. Škoda by tě nebylo, voják, stejně nejseš. No, moc myslíte, pane aspirante. No, takhle. Je, no, starý v hranicích houby věděl o tom, že jednou budeme k snídaní baštit ovesnou kaši místo kafe. Že tady s náma bude mlátit do hlíny křivonovej skot. To nevěděl víc věcí. Třeba jak vypadá opravdová válka. On your feet! Fall in! Get fill in! Hurry up, hurry up! Až tuhle vojnu veme jednou jas, cílu zas, cílu zas, cílu zas! Hej! Levo! A mám já milou za vodou, za vodou! A snad mě jí tam nesvedou, nesvedou! Že se tu trápím, věř mi nebo ne, hej, tu vína žal po mě. Ty nevíš, co voják tropí, než odpluje do Evropy, jestli se tam neutopí s Bohem buď. A doma na mě vzpomínej, vzpomínej! A hlavně... Look, Jane, there's Charlie. Hello, girl. Hi, Charlie. Doing tonight? How are you, Colonel? Hello, Captain. Zero seven. Přineste mi karty skupiny Silver A. Přivezl jsem rozkaz z Londýna. Až se nám udělá slušnější počasí, odstartují první skokany. Skupina Silver A je dávno připravena. Mají protektorátní legitimace na jméno Sedlák, Tolar a Toušek. Rádiostanici, protektorátní peníze a zbraně. Předložte mi ještě tréninková hlášení celého kurzu z posledních dnů. Velmi dospěchám. Politi několik skupin za sebou. Co tak najednou? Nevím, ale pro nás je to dobrý. Hoši jsou nervózní, dlouhý čekání jenom škodí. Jaké budou mít doma úkoly? Různý. Navázání styku s domácím odbojem, rádiové spojení s námi, sabotáže. Podívejte se na tohle. Připravte návrh na dva muže. Čeká je zvláštní úkol. Poletí bez vysílačky
ale musí být dobře vyzbrojeni. Pistole, stengany, bomby. Zkrátka bystří, rychlí a hlavně pohotoví střelci. Budou se jmenovat skupina Anthropoid a poletí se Silver A. Thanks a lot. I'll be seeing you then. Bye. Good luck. Thanks. Vojáci, měli jste vybrání k akci, která je nejvyšší metou všech vašich kamarádů ve výcviku. Očekávám, že budete stateční, věrní a poslušní rozkazu. Pamatujte, že vaše činy vejdou do dějin. Provejte je bez váhání, i kdybyste měli obětovat svůj život. Nazdar! Zdar! Said goodbye. Come on, can't be late for this one. Don't get the cold again. Don't you worry, I'll take care of myself. So long then. First engine, here she goes. Second engine, is she okay? H for Harry and escort, take off 2038 hours.
Station! Action Station! Action Station! Action Station! Group Anthropoid! Group Anthropoid! Come on, boys, come on! They're there, all right. Jseš v pořádku? Já jo. Nemůžu najít nákladní padák, dvojku. Joška se ještě neukázá. Jsi ho to zanesl za les, a vysílačka. To se uvidí. Kde jsme? Je to daleko, nějaký ořech. Asi tady bude blízko vesnice. Má docela pěkný hlas ten ořech. Hergot. Tak my jsme doma. Nejdřív zakopat padáky, pak kombinezi, potom hledat Jošku a dvojku. Sejdeme se tady, jo? Heute wieder Bohnen gekauft. Los, nicht laufen! Schlechten Tag, Görkel. Es war eine Ehre für mich, Oberkoppenführer. Ja, die Revanche wird Ihnen schlimm bekommen. Ah. Was ist das? Bitte. Das wurde bei Portierbrat in einem Wald gefunden. Fremde Waffen. Kaliber 9 mm. Stem Gun. Englisches Fabrikat. Wissen Sie schon was davon? Ich weiß nicht. Bis jetzt nichts, Oberkoppenführer. Nichts. Sie wissen also wieder mal nichts. Was ist los mit Ihnen, Görkel? Und der Oberst Horst? Hat er endlich ausgesagt? Ich habe das Verhör abbrechen müssen. Er hat ein schwaches Herz. Was heißt denn bei Ihnen ein schwaches Herz?
Ich habe ihn gestern nach dem Verhör dem Arzt übergeben müssen. Merken Sie sich, Gerke. Ein lebender Oberst von Canaris ist für mich tausendmal wertvoller als Sie. Jacobi, Doktor, wie geht es dem Oberst Horst? Danke. Oberst Horst ist tot. Bist du ein Schwein oder nicht? Jacobi! Erhören werde ich dich allein. Hallo? Je tam někdo? Co tady děláte? Koukám. Prohlížím to. Má se tady obnovit lámání kamene. Vy o tom nevíte nic? Ty stopy jsou vaše? Kdo jste? Heidi. To je můj rejon. Kde je ten druhý? Jaký druhý? Ty stopy jsou dvoje. Pane, našel jsem za hřbitovým padák. Byl špatně zakopaný. Nikomu jsem nic nehlásil. Nebojte se. Chcete nám pomoct? Pánové, proto jsem přišel za váma. Dobrá, věříme vám. Vy jste přiletěli z Anglie. Musíme se dostat do Prahy. Já to zařídím. Smekněte. Proč? To se musí. Dole na ulici hlídají naši lidé. Jsou ozbrojení. Ven z domu se nikdo nedostane pro případ, že byste nebyli. Co? Pravdoví paraštisti? Dobrý večer. Promiňte. To je Zdeněk. Já jsem Ota. Mám taky svoje zvyky, když dovolíte. Otradovec, jeho paní jste viděla, to je Vítě a syn. Já jsem Ondra. Nebo Havelka, jak chcete. Proč vás shodili? To je naše věc. No, teď už tak docela ne. O našem úkolu vám prozatím nemůžeme nic říct. Jsme vojáci. A kdo jste vy? No, byla to náhoda, že jste se dostali k nám. O jiných skupinách nevíme nic. Co od nás potřebujete? Ubytování v Praze. Zdenek si při seskoku zlomil palec u nohy, potřebuje ošetřit. Zůstanete u nás. Žena je sestrou červeného kříže. Seženeme vám potravinové lístky, bez těch tady nemůžete existovat. A pak taky budou potřebovat pracovní knížky, co? No zkrátka, musíte si zvykat na nový německý pořádek. No, ten se jim vykašlem. Zatkli a popravili spoustu lidí. Zamíneš je přechovávání parašutistů, ale o tom v Anglii jistě víte. Thank you.
sbírka vlněných a kožešinových zimních věcí pro německé vojiny na východě. Tato sbírka dokázala, jak těsný je svazek otčiny s bojištěm. Již v prvních dnech předčili sbírky ve městech i na venkově všechna očekávání. U německých oddílů před Leningradem. Německé protiletecké dělostřelectvo ostřeluje v přímých zásazích zemní pevnosti sovětského polního opevnění. Výpadový oddíl zbraní SS se připravuje k útoku. Zdá se, že posádka pevnůstky je úplně vyhlazena. Když půjdete tamhle do kumbálu, budu vás mít pořád na očích. Vašek. Sedlák. Znáte v Anglii kapitána Holce? Holec. Znám. Je mu asi 40 let, vysoký. Je od někud z Moravy, tuším z Rodonína. Brunet, ovšem teď už má hodně šedivých vlasů. To by souhlasilo. Pojďte dál. Vy máte rádiový spojení s Londýnem? Vysílačka ještě není v pořádku. Pomůžeme vám s opravou. Ale vy požádáte o nálet na Škodovku, platí? No ale až najdeme jednoho kamaráda, který se skočil s námi. Zatím o něm ještě nic nevíme. Dáme vás dohromady, jestli ho nemá gestapo. Nevím, jaký tu máte úkol. Ale nedělejte nic bez nás. Sami jste ztraceni. Jožka, Jirka má Londýn. Fajn. Za chvilku se zase ozvou. Tak co, budu vás pět až do vašeho soukromí. Mám tady pro vás z Londýna první dotaz. Sdělte, jak jste umístěni. Odpověz. Byli jsme vysazeni v prostoru Poděbrady. Materiál i skupina v pořádku, stanice umístěna improvizovaně. Bureš a Kotrč Frudimi zavřeni. Pošlete nové adresy. Domácí odboj žádá bombardování Škodových závodů v Plzni. Považují pro vnitřní situaci ve vlasti za velmi důležité. Konec. Tohle předejte do Londýna, ať se rozhodnou, jak chtějí. Škodovka není moje. Anthropoid pořád mlčí. Jsou ty kluci vůbec v Praze? Připravte další skupinu. Tříčlenou. Operační prostor Praha. Pánové, vražte si naložit. Páni, tak oni to přece myslí vážně.
Eine wundervolle Kathedrale. Aber den Namen des Heiligen habe ich vergessen. St. Veit. Bitte. Wohin gehen wir denn eigentlich? Es gibt noch eine besondere Sehenswürdigkeit, die ich Ihnen gern gezeigt hätte. Ein Geheimnis? Beinahe. Doch nicht etwa den Grabstein des Oberst Horst, Herr General. Was wollen Sie mir also zeigen? Die böhmischen Kronjuwelen, Herr Admiral. Sehen Sie den großen Saphir. Ungeschliffen. 40 Karat. Sie sind ein Kenner, Herr General. Sie kennen den Wert der Dinge. Auch der Menschen, Herr Admiral. Herrlich. Es gibt eine Legende. Wer diese Krone unberechtigterweise aufsetzt, wird in einem Jahr sterben. Sind Sie abergläubisch? Hat es Ihnen gefallen, Herr Admiral? Ausgezeichnet. Und wie gefällt Ihnen die Aufgabe, mit der wir beide vom Führer betraut wurden? Ich bin einverstanden. Meine Abwehr und Ihr Reichssicherheitshauptamt zusammenzufügen, stellt eine enorme Macht dar. Nun kommt es nur darauf an, wer dann die Leitung übernimmt. Das wird der Führer entscheiden. An uns liegt es, die Einzelheiten zu besprechen. Rechnen Sie dazu zum Beispiel den Fall des Oberst Horst? Das war lediglich ein peinlicher Irrtum eines meiner Angestellten. Der dem armen Horst das Leben gekostet hat. Die Vorsehung hat den Fehler wieder gut gemacht. Der Untersuchungsbeamte ist bei einem Autounfall ums Leben gekommen. Ach, der arme Görke. Er legt immer so großen Wert auf seine schönen Anzüge. Auch das haben Sie gewusst. Tja, bei unserer Arbeit gibt es viele Dinge, die wir nicht aus den Augen verlieren dürfen, Herr General. Ich kann also dem Führer mitteilen, dass wir uns einig geworden sind. Herr General, Sie wissen doch, des Führers Wunsch ist mir Befehl. Das war mir schon immer klar. Ich halte es für das Beste, wenn wir jetzt unsere Pläne ausarbeiten und sie persönlich dem Führer vortragen. Und gemeinsam, falls es Ihnen recht ist. Selbstverständlich. Vás pěknou partu. Jednou ztratím při seskoku a druhý má nervy v hajzlu. To jste neuhád, ale nějak mi to tady doma nevychází. Objevil jsem svoji holku. Narodilo se jí děcko v 39. zrovna, když jsem se dostal do Polska. Teď jsou v Kolíně. Jak to víš, ty jsi tam byl? Ne, nebyl, no, ale vím to. No. Potřeboval bych pár dní dovoleno. Herkot, jako po božím těle. Jenomže ty hostie sypou vedle. Nevidíte volně, sakra! Kam to házejí? Někam do polí.
daleko od fabriky. Smysl, viditelnost byla docela dobrá. Ty svete, co? Ne, ale vím, jaký padá skutečný bombardování. Ty ostatně taky. Zažili jsme to spolu ve Francii. Možná, že máš pravdu. Ale možná, že je to na nás moc vysoká politika. Já kašlu na takovou politiku. Na mě nekřič, já taky. A nevím, proč se do toho pleteme, když tady máme docela jiný job. Co ti myslíte? Atentát na Heydricha. Tady musí být bažantů. Tamhle máš zrovna jednoho. Na odstřel. Mir kommt es so vor, als ob Ora nicht ganz reingeht. Er ist ein bisschen lahm. Er ist im Moment beschlagbar. Eško, máš obě ruce na řiditkách? Zatím se držím fest. Neblbni, Joško. Já jen myslel, že by stačilo 12-15 metrů od celový Olana přes silnici, až pojede Heydrich. Povídám, že je to blbost. Sedni si a moc se tady neprodukuj. Podívej se kolem, v těch polích se neschování zajíc, co potom takovej halama jako seš ty. Hezky papej, nedrob. A nevyrušuj, když dospělý přemýšlí. Už jede. Znáte Prahu líp jak my. Místo je to dobrý, lepší v Praze nenajdete. Ale co když pojede s doprovodem? Už týden jezdí sám. Máme přesný plán akce. Zdenek se samopalem tady. Ota v záloze s bombami tady. Joška tady. Dá znamení zrcátkem, až pojede Heydrich a zároveň bude zajišťovat ze zadu. My ostatní, to je vy a já, budeme hlídkovat v okolních ulicích. Tak co? Nezdá se vám něco? Je vám jasný, co přijde po atentátu? Naše prestiž ve světě stoupne. Co je to? Budou se mstít, zatýkat, opravovat. Myslel jste na to? Myslel. Ale je válka a my bojujeme.
A nikdo z nás nemá právo na ústup. Já to nemám ve zvyku. Rozkázat vám nemůžu. Ale prosím vás o jedno. O celé akci především jí mlčte. Je tu ještě jedna možnost. Jaká? Když Londýn odvolá atentát. Poslechnete? Jsem voják. Dostávám rozkazy, uposlechnu každý. Bez výhrady. Jsou tady. Nevysílej, ať počkají. Přečti mě tu zprávu ještě jednou. Ústřední vedení domácího odboje žádá o předání této depeše. Atentát na Heydricha by v ničem neprospěl spojencům a pro náš národ by měl nedozírné následky. Uvrhl by národ do neslýchaného útisku a zároveň by smetl poslední zbytky jakékoliv organizace. Prosíme proto, abyste dali přes naší stanici příkaz, aby atentát nebyl podniknut. Nebezpečí z prodlení dejte příkaz s obratem. Souhlasí? Souhlasí. Vysílej. Noch etwas, Jacobi? Ihre Unterschrift unter die 17 Todesurteile. Das müsste wohl vor Ihrer Abreise noch erledigt werden. Nur 17? 17, seitdem Sie das Standrecht aufgehoben haben. Wie sind die zeitlichen Dispositionen? Klein wartet bereits mit dem Wagen. 11.30 Uhr startet Ihr Flugzeug. 13.25 Uhr sind Sie im Führerhauptquartier. Um 17 Uhr wartet Sie der Führer. Die Unterlagen für den Führer haben Sie hier in dieser Aktentasche. Jawohl. Berlin, Ihr Adjutant des Admirals Canaris. Danke. Standartenführer Jacobi. Jawohl. Ja. Danke. Der Herr Admiral lässt Sie grüßen. Er wird ebenfalls um 16 Uhr im Führerhauptquartier sein. Es fühlt sich glücklich, dass er zufälligerweise dort auch etwas zu erledigen habe. Wie nett von dem Admiral. Ich sage Ihnen, Jacobi, das war sein letzter Trick. Nicht er, sondern ich werde den Führer vor die Entscheidung stellen. Entweder Canaris oder Heydrich. Einen Augenblick, bitte. Die Dinge sind nun so weit gediehen, dass ich zu Ihren Unterlagen doch noch die Aussage des toten Mannes fügen möchte. Vielleicht werden Sie sie gebrauchen können. Ich habe sie in den letzten Tagen zweckentsprechend stilisiert. Immerhin hat sie den Vorteil, dass Oberst Horst sie nicht wird widerrufen können. Sofort nach den Verhandlungen rufe ich Sie an.
Dnes 27. května asi v 10 hodin 30 minut byl spáchán atentát na zastupujícího říšského protektora a generála policie SS Obergruppenführera Reinharda Heydricha. Zastupující říšský protektor přijížděl svým autem směrem z panenských Břežan k městské čtvrti Stará Libeň a právě chtěl odbočit do ulice v Holešovičkách. Tu se postavil vozu v cestu muž, jenž se pokoušel vystřelit z automatické pistole na osoby sedící ve voze. Současně hodil druhý muž proti vozu třaskavinu, která při nárazu vybuchla. Po atentátu prchal jeden pachatel Kirchmajerovou třídou k ulici v Holešovičkách, patrně směrem do města. Druhý pachatel uprchl na připraveném velocipedu směrem k městské čtvrti Stará Libeň. Tento pachatel byl muž střední velikosti, měl na sobě tmavě šedé šaty a tmavý klobouk. Druhý pachatel měl na sobě tmavé až tmavohnědé šaty a hnědé střevíce. Na dopadení pachatelů se vypisuje odměna 10 milionů korun, která je stanovena na údaje z řad obyvatelstva, jež povedou k dopadení pachatelů. Na podkladě paragrafu 1 o vyhlášení civilního výjimečného stavu ze dne 27. září 1941 se s okamžitou platností vyhlašuje civilní výjimečný stav nad celým protektorátem Čechy a Morava. Na podkladě paragrafu 2 výše uvedeného zákona nařizuji, kdo osoby, které měly účast na spáchání atentátu přechovává, poskytuje jim pomoc, anebo maje vědomost o jejich osobě, o jejich pobytu, neučiní žádné oznámení, bude zastřelen s celou svou rodinou. Podepsán vyšší vedoucí a policie u říšského protektora v Čechách a na Moravě, K.H. Frank. Se tak na mě díváte? Co se tak na mě díváte? Nemůžu za to, že mi to kyslo! Kuslo tom! Dostali jsme ho nebo ne? Dostali a to je ono. Dostal ho jenom otáv. Já jsem tam byl houbec platnej. Zdenku! Bolí. Co myslíte, je po něm? Spí. Kdyby aspoň bylo po něm. Nic neřeknou potvory. Dobře mu není, to budíš stej. Provedli jste to, right? Spí. Proč vy ještě nespíte? Ty spíš? Kde je Karel? Mamo!
Todesursache? Ich habe den Bericht von Professor Humboldt gelesen. Irgendeine Sepsis in der Milzgegend. Aha. Infolge der mit den Bombensplittern in den Körper eingedrungenen Schmutzpartikel. Möge ihm die Erde leicht sein. Trotz allem war er ein großer Mann. In diesem Sinne schreiben Sie auch die Beilatsbriefe, wenn ich Sie darum bitten darf. Jawohl, Herr Admiral. An den Führer, an Himmler, an Bormann. Ach, Sie wissen da besser Bescheid als ich. Ja. Ach, bitte nehmen Sie doch Platz. Ich merke, dass die Trauer Sie mitgenommen hat. Wie sieht es mit der Bestattung aus? Die erfolgt in 3 Tagen von der Reichskanzlei aus. Himmler ist inzwischen nach Prag gefahren. Dort will man vom Trauerpomp auch etwas abhaben. Frank tut sein Bestes, um den Posten des Reichsprotektors zu erlangen. Der hat nicht die geringste Chance. Der Führer mag ihn nicht. Dieser Buchhändler aus Karlsbad eignet sich lediglich für die grobe Arbeit. Ja, und seine drakonischen Maßnahmen nach dem Attentat haben das Volk nur noch viel verbitterter gemacht. Ich glaube jedenfalls nicht, dass die Täter preisgegeben werden. Immerhin ein trauriges Ereignis. Einst sagte mir ein Graphologe, dem ich eine Schrift vorwas, Heydrichs Brief zeigte Folgendes. Das ist die Schrift eines ehrgeizigen Mannes, eines fanatisch zielbewussten, gefährlichen Menschen. Der schreckt vor nichts zurück. Ein genialer Verbrecher. Die Geschichte ist unerbittlich. Sie braucht nur eine Hand, die sie zu lenken versteht. Die Vorsehung hat einen Fehler wieder gut gemacht. Das möge den Tschechen zum Ruhme und uns zum Vorteil verhelfen. General. Prosit. Wege zu und aus der Stadt sind hermetisch abzuschließen. Ohne unser Wissen darf niemand nach Prag rein und aus der Stadt hinaus. Ein Stadtteil nach dem anderen, Haus um Haus, werden systematisch durchsucht. Jeder Bewohner muss von uns kontrolliert werden. Und Sie glauben, dass Sie mit diesen Kontrollen die Täter fassen werden? Ich fürchte, Sie haben keine Vorstellung von dieser Stadt und diesem Volk. Ziehen Sie mal Ihre Uniform aus und gehen Sie hinaus auf die Straße. Da können Sie eine Gänsehaut bekommen. Unser gefallener Kamerad Heydrich hat leider seinen Plan nicht voll verwirklichen können. Nämlich, die führenden Leute dieses Volkes zu vernichten. Die übrigen abzuschieben oder in unserem Sinne umzuerziehen. Und so die Tschechen als Volk von der Landkarte Europas verschwinden zu lassen. Der Staatssekretär Frank und ich sind der Meinung, dass dieses Tschechengesindel nunmehr restlos ausgerottet werden muss. Hinrichtungen. Hunderte. Tausende. Nur so werden wir Reinhard Heydrich rächen. Und seine Mörder vernichten, wo immer sie sich verstecken.
48. Zase 48. 48. 47. Ne, dolů ne. Tady aspoň teplo. Já potřebuju tady nemocnýho, potřebuju hlídku. Jdi. Sedláček, nahoru! Co se plašíš, Joško? Ještě máš hodinu čas. Čeluch, to nevypadá. Člověče, máš horečku jak nemluvně. Potřeboval bys do peřina pořádně se vypotit. Tady v té ledárně to je akorát. Na chcípnutí jen to řekni, neboj se. Uvařím ti prima na hraškovej čaj, to ještě umím. Špitál je za rohem. Odtud ti skočí pro ošetřovatelku, můžeš tady zůstat. My půjdeme do kina, to ti snad uvedí. Nekece, já půjdu sem trochu vody. Jo, a kdyby ti to snad nevyšlo, máš tady všechno připravený. Padá si nahoře. To jsou fóry. A ty on je ti akorát zvědavé. Takhle trochu rumu nebo slivovice. To by ho postavilo na nohy. Tak co? Bílý nebo černý? Třeba černý. Je to jedno. Bílý nebo černý. Kde jsou kluci? Slyšíš, ptám se tě, kde jsou kluci? Velitel vám vzkazuje, že tady doma nesmíte být. Gestapo jde po všech rodinách, co mají někoho v zahraničí. Gestapo jde. A kam mám jít já? Když je staný právo, to ti pan nadporučík neporadil, co? Zavedu vás za nimi. Ale kam? Kde jsou? Na jednom místě. V Praze. Viďko, ty mi nevěříš, viď? Ne, věřím. Ale král řekl, že nikdo nesmí být ani doma, ani po bytech. Všude jsou prohlídky, u nás už taky byly, ale my jsme je schovali jinde. A taky ty tři parašutisty, co se skočili v Dubnu u Křivoklátu. Opravdu, všichni jsou dobře schovaní. My jim tam s mámou nosíme jídlo. Ale kam, sakra! Viďko. Teď ty už jsi hotovej voják. Já mám teď pořád strach. Půjdete se mnou do Prahy? Za nimi? Tak co mám vyřídit velitelovi?
Jeď, Vítko. Vrať se domů. Aby tě tady nikdo neviděl. Pozdravuj kluky. A velitelovi věřit, že vím, co mám dělat. Pozor, pozor. Vysíláme zvláštní zprávu. Při pátrání po vrazích SS Obergruppenführera Reinharda Heydricha byly zjištěny nezvratné důkazy, že obyvatelstvo obce Lidice u Kladna poskytovalo podporu a pomoc okruhu pachatelů, který přichází v úvahu. Příslušné důkazy byly zjištěny bez pomoci místního obyvatelstva, třeba že na věc bylo dotazováno. Protože se obyvatelé této vesnice podporou vrahů SS Obergruppenführera Reinharda Heydricha co nejhruběji provinili proti vydaným zákonům, byli dospělí muži zastřeleni, ženy dopraveny do koncentračního tábora a děti dány na náležité vychování. Budovy v obci byly srovnány se zemí a jméno obce bylo vymazáno. To není možný. Ty přece za nic nemůžou. Přistav to, že přijde. Tak co je, slyšeli jste, žebřík? Jsme ještě vojáci, nebo co? Spíš to druhý, jestli to sám nevidíte. A to se mnou mluvíte! Musíme to vydržet, kluci. Už se to tady trochu uklidní. Pošlou pro nás z Anglie letadlo. Z téhle hrobky nikdo z nás nevyleze živý a vy to víte, tak alespoň myslíte! Pane nadporučíku. Heydricha jsem zabil já. Nemůžu se schovávat, když Němci střílejí lidi, kteří za nic nemůžou. Co chceš dělat? Jít ven. Napíšu, kdo jsem a co jsem udělal. Sednu si v parku a... Nebojte se, živí ho mě nedostanou. Já těž pojdem. Nemůžu vás pustit. Provedli jsme jenom rozkaz. Naše svědomí je čistý.
Čekají na vás za oltářem. Co na mě koukáš? Nelíbím se ti, co? Moc nobl to tady není, pokud ani biliár nehrajeme. Máš něco pro nás? Vzkaz z Londýna. Pan prezident vám vyslovuje uznání. Děkuju. Chlapcům to vyřídím. A co? Co letadlo? Kdy pro nás pošlou? No tak... V červnu jsou prý krátké noce. Krátké noce? To ví každý blbec, že jsou v červnu krátké noce. No. Tak jsme si nakonec přece jenom tady dole našli. Správnou adresu. Dostaneme vás odtud. Vašek schání pohřební vůz. Naložíme vás do rakví, odvezeme z Prahy. A je ten pohřební ústav spolehlivý? No. No tak kdy přijedou? Jen pojďte dál, mladý pane. Ty jsi neslyšel. Zpátku! Der zweite kommt schon. Jetzt öffnen. Die Mama. Já jdu vlastně tady vedle. Ale není to omyl, na vás čeká. Nechoďte sem! Also was? Teso! Dahin. Die 76 der Zoo! Vyťko! Vyťko! Kde jsou kluci? Kde jsou?
Vstávejte. Vstávejte, Němci. Němci jsou tady. Vstávej. Běž dolů a všechny zbuď. Pozdravuj mě. Střílet jenom najisto. A vrať se. Nikoho z nás nesmí dostat živýho. Počkej. Poslední náboj. Pro sebe. Jdi na okus. Poslední pro sebe. Když se mi to zrovna dneska nehodí, bude tam hezky. Co se zdržuješ, zmiz! Hans, komm mit. Máme tady znovu. Neměli dneska pro nás přijet? Takže je to stejně všecko jedno. Já jen... odvážet 7 rakví, to už je slušný lito. Richtung Kirchenfenster, Feuer frei.
Přestaňte! Slyšíte? Je ticho. Kluci, zdejte se. Nic se vám nestane. Mně se taky nic nestalo. Vzdejte se. Vzdejte se, kluci. Karel. Zradil nás. Vzdejte se! Ty kryso! Zdá, že je to všechno v hajzlu, kluci. Představte si, že jsme dneska nejdražší lidi na světě. Dávají za nás 10 milionů. Máš zase horečku. Čaj už ti neuvařím, stejně bys ho nestal. Jídáš nás prodal! Tak co? Černý? Nebo bílý? Horko! Připravme člověče! Potřebuješ teplo! Nech to, pusť to! Je to jedno! Pusť! Horko! Matraci! Eine Sprengladung!
Hledy! Stay safe.